Dale! Přišla jsem vám Dobrý Ukázat. nahlásit loupež. Vaše jméno? Vaše jméno paní Malíková. Prosím. A co se stalo, paní Malíková? Jednou jsem si šla tak nakoupit a najednou na ní zakřičí nějaký halama. Na mě zakřičí. Dej sem. Šlej to, plíž, prsatko. Tak jsem vám to... Když jsem se z toho zpamatovala, tak byl skoro u mě. Tak jsem se tak jenom tak trošku zpamatovala a bušela jsem ho kabelkou hlava nehlava. Dobře, a kdy se to prosím stalo? Dneska odpoledne, prosím. V kolik hodin? 12. A kde jste byla, prosím, v jakém parku? V parčíku, tam, kde je to samé svinstvo. A lokaci, prosím, adresu, přibližně? No někde u Svinské ulice. Uh-huh. Svinská ulice. A můžete pachatele... Popsat? Popsat. Jak byl tam veliký urostlý halama, měl bicepsy jako Superman a... Barva vlasů? Barva vlasů, byl to rusovlasej a měl kudrny. A přibližně věk? Věk? Tak 80-90. 80-90? Ano.